Takže želva lidi, já jsem Creep a vítám vás u dalšího videa. Víte, na Česku a na Slovensku se v poslední době v hojném počtu vedou YouTubeové války. YouTubeři se nadávají, navzájem se soudí a vyhlašují si tím již zmíněné YouTubeové války. Než ale člověk začne soudit ostatní, měl by se nejdřív podívat na sebe. A proto tímto vyhlašuji Creepovi válku. Zase rok 2013, malý kluk přišel na Gimpl, bavil lidi kolem sebe, ještě si ani nezvykl, od malička si trochu jiný, jednak si tak strašně línej, druhá kde zavíráš hubu a tak prudíš na YouTube, nechápu co tady vůbec ještě děláš, asi si pořád myslíš, že na to máš, že když budeš dělat věci jinak, chovat se jako maniak, takže to bude mít úspěch, přitom se ti zhoršil prospěch. Od kdy točí v Česku emaři, větší slavu mají i pekaři, od kdy emaři točí v Česku, tvoříš jen blbou grotesku, sám odmítáš točit pranky, takže nečekej letenky, to ze mě popular. Ty chceš se dostat trochu výš, uber detaily, uber práci příliš na kvalitě lpíš. Bez scénáře, bez přípravy, ale hlavně ty výbavy, s tím uspěješ, dneska spíš. Pamatuješ si ty časy, kdy se k videu hrali masy, když to dílo stálo za to, když bylo s kvalitou zpěto, teď když to vemem, prakticky největší úspěch mají vždycky kraviny, co točili se přední kamerou iPhoneu. A zhlédnutí není to sen, zahají až k milionu. Hraješ si na Eminem a jediný video smysl nemá a přijde mi vážně k nevíře, že začátek každého videa vede stejný zvíře. Tvoje publikum, no to je hru zasleduje tě samá lůza, samá verbež, samý kidi, sere mě už ten tvůj pozdrav. Takže želva lidi. První řadě chci hrozně moc poděkovat Blíkovi, který mi dělal kameramana, takže děkuji. No a toto bude asi do dnešního videa vše. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like. Pokud se vám líbilo i toto video, dejte odběr. Pokud se vám toto video líbilo úplně maximálně, můžete ho sdílet, aby ho viděli i vaši kamarádi, aby měli taky radost z toho, jakou radost mám z repu. A pokud se vám toto video nelíbilo, nedávejte dislike a napište urážlivý komentář nebo ten dislike mě dejte. Sledujte mě na mých sociálních sítích, pokud dáte like na moji facebookovou stránku, můžete má videa vidět o den dřív. Mrkněte i na vedlejší kanál, vaše otázky vypište do komentářů nebo do zpráv na Facebooku, pište mi i vaše problémy, určitě vyřešíme. Já se s vámi tedy tímto opravdu loužím a mňau, mňau.